Z téhle strany přijeli ruský jednotky s několika pancéřovanými autama, ty stály tady, tady vlastně tady ta ulice, tady potom a tam šli Ukrajinci a ty se sem dostali včas díky tomu, že místní taxikáři a lidi viděli ty ruský kolony, který se sem blíže, a vlastně zavolali svým známým, různým svým kolegům, kteří sloužili někde u dobrovolníků nebo v armádě a sem přijeli několik ukrajinských jednotek, které tady byly tak rychle, že ty Rusové se nestačili vlastně tady zabarikádovat to. Ta škola potom vyhořela, ale podle svědků jsme zjistili, že nějaký kolaboranti dolů připravili nějaký jídlo a nahoře pravděpodobně byly nějaká munice a tak dále. Ale oni nestačili ani všechno z těch aut dostat a Ukrajinci vlastně vytlačili do těch vrchních pater. Probíhaly těžké boje, škola byla obklíčená, Ukrajinci tehdy ještě s nima jako vyjednávali docela dlouho, že se mají vzdát a tak dále. A je to jedna z těch, který vlastně Charkov zachránili od toho, aby se ty Rusové dostali blíž do centra města. Do centra města se vlastně dostali jenom nějaký diverzní jednotky, které mimo zlikvidovali ty naše kanceláře, ale jednu jednu z toho kanceláře prohledali. Tady vidíte, když tam bude tak zničená, samozřejmě došlo tady blíž, ne? Ale hlavní je průstřel tankem, který šel tamhle z té zahrady. Tamhle v tom domečku bydlí jeden z našich důležitých svědků, paní Matrona Timofievna. Mimochodem paní, která se narodila v Polsku. Je to tady původně Ruska, která dnes o těch mluví hůř než o nacistech, protože zažila i nacistickou okupaci tady v Charkově. A tady vidíte vlastně stopy, tady projel tank, přes tu její zahradu. Už to je opravený z větší části. Tank, ten první výstřel se jakoby nepodařil, musí to nějak přebíjet, vracet se znova. A to vyjednávání s těma Rusama nebylo úspěšný, takže nakonec do té školy vystřelili. To je asi tamhle ta díra. Ta střela z toho tanku chytla plynový potrubí. A většina těch Rusů, která tam byla, vyhořela, část z nich potom se z té školy dostala, část byla zatčená, ale to byly skutečně jednotlivci, který máme také někdy, kde jich většina zahynula tam. Posmutně potom někteří z nich dostali hrdinu Ruska. Ale tady teda došlo k tomu zásadnímu střetu, který vlastně byl to jeden z těch momentů, který zachránili Charkov. Oni nedostali žádnou podporu od těch ostatních jednotek, které byly tady v okolí. Takže tady zůstala jedna jednotka v oklíčení vlastně. Ukrajinci přijížděli nové jednotky kdyby oni byli podpořeni nějakou další ruskou jednotkou, tak se by měli šanci přežít. Ale to žádný úroli to bylo. Ukrajinci si mezi sebou vyměnili informace, že se něco chystá. Ukrajinské jednotky sem přijeli včas a druhý je, že nedostali podporu od dalších jednotek. A že tam jsou ženy už od 84. roku a když byl ten úder, tak vlastně nebyl doma a no, že zrovna volal se svojí ženou a jenom slyší šum, ránu a pak krev, všechno mě bolí a tak vlastně nevěděl, jak se k ní dostat. A pak se jako tam k ní nějak dostali sousedi. Vytáhli jí, 2 měsíce ležela v nemocnici, měla přelomenou páteř nebo záda, něco se zádem a teď si nejsem přesně jistý, jaká byla ta formulace. Řadě lidí tady měla zlomenou páteř, to říkali, že tam byly zlomené. Ano, a 2 měsíce se z toho dostávala, ale je živá, zdravá. A pak nám tam právě popisoval, že už našli novej byt, ale že v něm nic moc věcí nemají, protože všechny jeho věci jsou tady a ukázal vlastně na ty prostě rozházený, zničený věci ze všech těch bytů, co tam bylo. Že vlastně jedním úderem, je rád samozřejmě, že je on a jeho žena jsou naživu, ale vlastně jedním úderem přišel o celý žití.